Jaina versus Jaina. You asked for it. Oh, it is on. For this war. I wonder. Hello, hello. Evening. Алло. Teď už jsem se neslyšet. What to do? Ale hodně divně. Teď se slyšíš co? Aha. No, tohle nebude řešení. Ale je to aspoň krok dopředu. Jo, mně je jasný, že tohle slyšíte, ale já se nechci slyšet. A ještě to musím nějak vylepšit. A ježíš, zkusíme nemisovat kola. A jinak teda zdravím všechny. Čau, čau. Hrajeme teda na Asii. A... Wow. To nám docela pokazil. Kdybychom se natrali tady toho týpečka, tak jsme tady dost vyhraný. Moc se mi tady nelíbí žádná varianta. Asi nejvíc tohle a flame cannon. For the king. For honor. Hey, you. Stejně tu 2.5 budu hrát jako removal, takže to uděláme takhle.
Já jsem smutný, jak se slyším. Takže si sundám tady ty sluchátka, abych se neslyšel, protože to nezvládám. Ale vy mě budete slyšet, protože to nevidím. Tak. Co tady? Nad Conjurera zabít tohle útokem. A tady to frostboltnout, pokud si nenajdeme další flame kanon. I wonder. Nějaký lepší variant. Tohle si mi docela líbá. To jsou docela pěkný kousky. Frostbolt nechci. What to do? What to do? Asi ještě jeden flame strike bude vždycky dobrý. Hele, šlupy, asi pak nepůjdu na ledr. Budeme hrát tady tuhle challenge a uvidíme co pak dál, ale ledr to asi nebude. Asi spíš, když to nějak nedopadne dobře, tak si dám ještě jednou a když to dopadne dobře, tak to bude na dlouho. Takže... Já celkově teďka nemám moc motivaci hrát ten ledr, takže nevím no. Hrál jsem zatím v těch minulých měsících, takže spíš budu hrát nějaký různý zajímavý turné. Jako se třeba včera hrála ta GeForce Cloud, to bylo fajn. Jsem teda nějak prohrál s Andrym těsně před postupem. Teď máme hodně krásnou ruku tady. Iron Sportal je brutální. OK. A pořád asi lepší, než aby nám to vzalo třeba toho Conjurera. Flame Strike tady bude asi docela hustý. On the face ještě. Tak jo. GG 10-0. Čau Pando. No, dneska se daří docela dobře, bych řekl. Tady tenhle turnaj se tím vyvíjí, teda turnaj. I tenhle challenge se tím vyvíjí mega dobře. A tady chci vlastně flame strike a pingnout tohle, že jo. Koncíp, to jsem přesně očekával. A už jenom dvě výhry do první 12 minutky. Čau Dejko, hele, viděl jsem tu zprávu, ale nějak jsem se připravoval na ten stream a tak jsem zatím neodpovídal, ale určitě to nějak probereme, samozřejmě. A kdy je v blízký době zase nějaký turnaj? Hele, záleží na tom, o co ti jde, jaký turnaj bys tak rád hrál. Za týden je další ta GeForce Qualda, což je, to je zase ve středu. Proto taky včera nebyl tenhle ten stream, protože se hrál ta Qualda, já jsem nějak nevěděl dopředu. Takže příští středu je zase ta GeForce Qualda, pokud se kvalifikujete, tak týden potom je ta finálová GeForce věc pro top 8 z těch dvou turnajů, takže 16 lidí. A co je tak zajímavého, ještě bylo nějaký Fujitsu ligy, že jo, nevím jestli to vás zajímá, to můžete hrát a jinak se prostě můžete podívat na tenhle ten odkaz, který vám tady hodím a tam se najdou nějaký turné o body a samozřejmě i o nějaký další věci. Tak tady asi začneme s kůčkem. Dělám perfect 60, no. Chtěl bych to nějak hrát, jak to bude. Okay, to se mi hodně líbí. Asi nebudem obehrávat něco jako... Jak se to jmenuje? Demon Fire. To by nás až tak potrestalo. Co vlastně to jsem hlavně ne face. Face. Tak,
tady hitneme tohle a dáme určitě Hordra. Snad se nám nestane nějaká smůla, že bychom se teďka lízli ten secret. Máme tam jeden secret v balíčku, jak si můžete všimnout, když se ho prohlídnete. Takže snad si teďka lízneme tu Mirror Entitu. Tak na co jsem ještě neodpovídal? Nějaký turné, co jsem říkal? Nevím, jestli ještě jsem nezmínil z těch turnajů. Podívám se, tady takovej. Jo, samozřejmě víkendu, že ho zítří bude v Alze Tavern Hero, jinak ty Tavern Hero turné bývají, to si nějak zkuste najít. Možná to je taky nějaký odkaz a nevím přesně teda, jaký je, ale někde na Battle.netu se to dá najít, kde jsou ty Tavern Hero turné, prostě si zadáte, že jste v Česku a ono vám to vydá jako lokace a časy, takže to můžete zkušenit. No, to je docela dobrý. Tak si zabijeme nejdřív tohle a pak asi dáme 3-4. Druhá varianta je dát Hero Power Frostbolt a nechat si ještě toho Loot Hordra. Tak je to dobrý. Je to zbytečná value play? Možná není, možná se mi to docela líbí tady. To vypadá, že on toho Luhardra neuměl zabít, takže se mi to celkem líbí. Tady mám nějaký damage, uvidíme, co on teďka vymyslí. On pořád musí obehrávat tu entitu, takže buď když dá něco malýho, tak mu to snad zabije ten Horder, a když dá něco velkýho, tak tím akorát dobře pro mě. To už tak nepříjemný není asi. You can't hide from me. Tady dáme miniona, který to přežívá. No ještě to tady chvíli necháme s tímhletím na bordu. On teďka nechce hrát malý miniony, protože ho stresstají, ale velký taky ne, protože ho stresstají tím, že já dostanu entitu, což on teda neví ještě, ale... Má být v Alze Tavern Hero, ne? Mám pocit teďka. Podívám se na to. Do you call that a weapon? Já jsem se přijavil nějaký události, doufám, že to se nějak nepřesunuli na něco nebo tak, ale... Každopádně, zkusím to najít. Dejte mi chvilku. Co jsem tady udělal? Takhle nám to zabil. Na něj musíme trošku tady to zatlačit, aby nemohl moc tapovat, to bychom jinak prohráli late game samozřejmě. Jsem možná zmatený z toho. Každopádně nějaký event byl někde announcenutý, ale teď ho nevidím, že bych se do něj přidal. Teda zkusím to najít. Jestli to možná bylo nějak zrušený, nebo já nevím. So many possibilities. To Northrend! Na každopádně v Praze bývají kavárně, že jo, někde, tak ty ESGA, to je někde na Holešovicích a bývá jich docela hodně těch eventů, takže to by neměl být problém nějaký sehnat, který si můžete zahrát. Na prázdný board je Demolisher docela v pohodě, co nám tady vůbec zabíjel Dwarf, jasně. Čau Tomíku. Ale jestli tady někdo z vás, co ví o tom, že bude nějaký ten Tavern Hero v Praze teďka, tak mi to zkuste říct. Já se teda podívám, já najdu na Battle.netu teda odkaz nějaký. Kdyby to teda mělo být snad sepsaný, kde teda jsou ty eventy. Co se tady stalo, to není úplně ideální.
Ciao Meccanè, cius cius. Když to tady moderátor vat pořádně, jsi jediný moderátor, který ho tady mám, pokud vím teďka, tak to tady šéfuji, kdyby někdo dělal nějaký problémy. A myslím si, že ne. Asi tady nedělají lidi problémy. Co ošidil týpek? Což nevím, jak to úplně vyřešíme. Spreading Madness se mi nezdá jako úplně ideální řešení, se Kabal Chemist. Asi bude nejlepší tady z těch možností, ne? Druhá varianta je vzít teda Parvord Shield a dát Bruisera, na něj dát štítek. To je taky docela hezká varianta, protože tím pádem... A zase nebudu moc položit ten Spider Tank, nevím. Nejlepší 3-3 a karta z balíčku. Je takhle. Tady zaútočím, protože předpokládám, že on mi bude chtít zabít toho Bruisera tou 6-5, tak abych to mohl příští kolo dostřelit. Aby se mi nestalo to, že mi to trefí třeba ta žába, abych to musel zabíjet nějak složitě. Co ten zvuk teda teď, jak jsem slyšet, je to nějak jako vládnutelný, nebo to mám se snažit ještě nějak vyřešit, aby to bylo lepší? Doufám, že to je přijatelný teďka. Tam mě nějaký echo, nebo tak, co jste říkali. To je trošku drsnější karta, než jsem doufal. Ale to by možná nemuselo být úplně na škodu. Tady to hrát teda ještě určitě nebudu. Tady teda prostě udělám tohle. Face. Víc na hlas mikrofon a snížit HS-ko. OK. To asi umím. Co třeba takhle? Takhle se vám to líbí? Řekněte si. Jestli takhle už je to v pohodě, tak... To tak necháme, jestli ne, to ještě můžu vylepšit. Čau Martine, čus. Vítej, jsi tady akorát ve správný čas, akorát si můžeš podívat na našeho final bosse. Nebo prvního final bosse? Doufám, že jedinýho. Že si to nenecháme pokazit.
našel někdo ten list, kde jsou ty Tavern Hero turnaje? To by bylo úplně super, kdybyste to někdo byli schopni najít. A někdo se ukáže jako nejschopnější. Easy, jo? Tak jo, tak uvidíme. Pokud si nelíznem Mirror Entitu, tak tomu docela věřím. A Paladin může být dost problémový, no. Mám teda hodně minionů, který umírají na True Silver. Ale... jinak ten balíček je super, takže tomu docela věřím, že to zvládnem. Navíc, když jsme se lízli Scientistu bez Secretu, tak to je tak dobrý start, že bychom to pak měli do late gameu už vydržet a vyhrát. Pomocí těch Eteral Endurerů a tak. Ještě nájde do třetího kola tohle. Taková nekonečná value. Máme hodně Discoveru, máme jeden Firelands portál, většinou Discoverujeme aspoň jeden další. Což je super, máme ten Flamestrike, že jo. Takže snad to půjde. It's getting hot in here. Tady asi ještě nebudeme až tak spěchat s tím, s tou aktivací. No, to je přesně o čem mluvím. Tady máme Discover a Firelands portál je samozřejmě jedna z nejlepších karet, co můžeme najít. Ale našli jsme tady i další dvě, které jsou extrémně super dobrý. Ale nemyslím si, že nějakou z nich chceme. Prostě vezmeme portál a budeme si čekat na ten, na tu value z portálu. Je slyšet trochu echo. To je asi možný, no. Ale to nevím, to je divný, ale... že já sám nic neslyším. By nemělo být slyšet sluchátek, tak já nevím, nevím. Ale... snad je v pohodě. Jakž takž. Wow, nějaká žlutá army tady, jo. Wow, wow, hodně dobrý. To je nějaký hosting, jo. Mě se to tady asi samozřejmě nezobrazuje, protože tady nemám to, co potřebuju, nastavený. Mám všechno nastavený na svůj channel. Ale předpokládám teda, že mě cloud hostnul, když se vás tady objevilo tolik, takže děkuju, děkuju. Taky to stihnul právě na čas. You can't hide from me. Jedenáct, tři policie zde, to určitě. Odmítám. Let me think. To je pěkný kousek, to. Co mu provede. To není moc elegantní kolo tohle. Právě přijde lepší tady dát prostě 5-4, než třeba 2-5, která by jela do faceu.
Tady prostě teda obětuje tu zbraň, ale aspoň už si ji nebudu muset potom později zbát. No, zkusíme to takhle. Nevím, jak ten nekrák bude zkusit takhle. V pohodě uvidíme. Kolik se mu buffuje minionu? 4. A ještě má další smuggler run. Wow. OK. Zkusíme tady prostě vyhrát na damage, že? Že to prostě uděláme takhle. Příští kolo dáme teda asi Frostnovu a Stone Midnighta. Pojedeme do Faceu a budeme doufat, že zabijeme portál k tomu dalším kole. Čau Valdo, čau čau. Jo, nás tady je 400, jo. What? OK. Jsem si říkal, že to nějak hodně ožilo ten chat, ale že nás tady je 400, jsem úplně nečekal. Tak to je docela hezký. Koníček nás tady ale dost šití. Jestli se dá heal třeba za 6 nebo víc, tak je to mega špatný tady. Dal si heal za 5. No, uvidíme, jestli to nějak bude. Jsem se rozhodl tady zase nezabít. No, zkusíme ten náš plán. Ale líbí se mi tady ten alchemista, jako uvědomujete si, co třeba udělal tady ten. Zabil jednoho miniona a potom šel třeba kolikrát? 6x face? Nebo 7x už možná? Rozdal hrozný bomby tady. Hrozně tahá tu hru. Doufám, že tam nebaví něco jako Tyriona. To by nás tady hrozně ošidil. Bychom asi už nezvládli. Nebo nevím, no. A další Frostbolt už tam nemáme, ten už jsme hráli. Ne, máme tam ještě jeden Frostbolt. A dva Frostbolt, to je pravda. Takže by to ještě možná šlo si tak, když jsme třeba Frostbolt. 6-11 town. To je docela blbý. No, zkusím si dát tady zprostý tam. Je incarnate. OK, to jsme nechtěli. What to do? What to do? Runs out on me. Je to takhle, s tím, že bychom možná mohli přežít okolo dílu. Ale bohužel to prostě nestačí, ten portál do příštího kola. A musíme si buď líznout teda Frostbolt, nebo si můžeme líznout Flamestrike, který by nám mohl dát ještě jedno kolo života. Nebo to bude dost špatný, no, Frostbolt už nemáme. Nebudeme mít moc autů tady potom. A ještě je samozřejmě aut takový, že on dá nějakýho miniona, že bude hrozně greedy a dá nějaký další velký town třeba. A bude si o něj muset rozbít i svoje miniony, ale to je asi dost nepravděpodobný. OK,
move quickly. No teď má týpek lítlo, takže to asi zkusí. No, nedá se nic dělat, ale vypadalo to nadějně. Já nemyslím si, že jsem tam někde měl jakoby se rozhodnout jinak. Protože evidentně jsme nemohli vyhrát value game. To vypadalo fakt špatně. A to, že ho prostě zabiju, teda nevyšlo, bohužel. Ten Ivory Knight to hrozně vyřešil. Oh my god, to je zase on. You asked for it. Revenge time. Jaký mám rank? 10. Tady mám teda rank 22, to je Asie, ale na Evropě mám asi 10. Zajímavé, no bohužel. No evidentně tady náš plán teda musí být jít face víceméně, protože když necháme teda nějak bejt. Tak vám si zase prostě vypůjím to zlo, co mě teď dělá. Coina je tady ještě moc cená. Byla tady varianta dát coin a pyromancera, ale to se mi nelíbilo. To bych příští kolo měl teda hodně smutný. To spíš příští kolo budu coinovat nějaký pětidrop. Případně, když on zahraje s iniciativou 4 životy, tak můžu dát pyromancera s rozboltem a pak necoinovat. Prostě takhle mám mnohem lepší možnosti. Takhle budu coinovat teď teďku prostě, no. Což je nice. Nebo 4-6. No a myslím si, že tady půjdem prostě pro damage. Dává to vidím. Tak to vidíme. Příští kolo stejně dáme tu 4-6, akorát jediný rozdíl bude asi takový, že to mezi tím hitne face. Si myslím, uvidíme. Ale jeho start je zase teda dost hustý, no. Uvidíme, co zvládneme porazit. My to máme teda taky super. Na co je dobrý mít rozdílný účty, no, tak za prvý teda jsou rozdílný ledry. Je rozdílný ladder na Asii, na Americe a na Evropě. Na každém z nich můžete uhrát nějaký hodně dobrý score. Nebo score, nebo rank prostě. Tak jak to dělá třeba Jara vyskočil od nás osoby. Kolik on tam měl nějakého buffování? Skoro žádný bych řekl. Ne, z tohle vůbec chceme zabíjet, myslím, že moc ne. A počítá se vždycky nejlepší výsledek, takže můžete hrát všechny naraz a pak třeba na jednom si dovolit zariskovat a tak. Samozřejmě potom jsou turné, které jsou omezené tím, že vy asi znáte prostě turné, které jsou pro Evropu, ale třeba ani nevidí, jakoby to z lidí nevidí tam ten faktor, že prostě nemůžete hrát turné, které jsou na jiném světa díle, protože prostě tam nemáte karty a oni jsou omezení na ten server. To je teda hodně dobrý hit toho jugglera. Jsme úplně nechtěli. Aspoň, že to nehytnul i teď. Jaký máme tady plán?
Asi nejvíce mi líbí zabít jugglera a zahrát dva miniony s tím, že příští kolo on se tady něco takhle zabije, tady to nějak vytradí, zbyde mu jeden život, tak mu na pyromancera s frostboltem. Nějak mu to dostřelíme a hrozně to potrestá, doufám. Takže nejdřív zahrajeme Spidera. No, tady určitě vezmeme Jurmongara, prostě má nejlepší staty a kalkuleska rozhodně nepotřebujeme. A tady to můžeme zabít takhle. Dáme si víc zapotřebujeme určitě než ping tady, protože jdeme pro jakýkoliv tempo můžem. Tady to vypadá docela dobře, ta hra. Vypadá to, že pomsta na tý týpečkovi se tentokrát zdaří. Prelimky jsou preliminary, jakože to je v podstatě cesta na šampionát toho konkrétního regionu. Funguje to tak, že se sbírají body, pro ty, co to teda neznáte. To vždycky je sezóna, ty jsou po čtvrtletí a v té sezóně můžete sbírat body. Když nazbíráte dost bodů, abyste byli mezi top, teďka myslím, tyjo, tam je nějak hrozně málo lidí, jestli 64, nejsem si úplně jistý, jak to je teďka. Minulý rok to bývalo nad 128. Tak to nějak katli, možná dokonce jenom 32. Každopádně, když jste mezi těma nejlepšími, tak vás pozvou na ty preliminaries a z preliminaries top 8 postupuje na evropský šampionát nebo prostě na ten příslušný šampionát do té díru. No, tady to proběhlo přesně tak, jak jsem chtěl. Co mi to asi celý vytradit prostě, proč ne? A přidáme teda Demolishera, zbyde nám, no, to bude nice. Tady tohle nejde zachránit, takže to zabijeme tohle. Snad už bychom to měli zvládnout, tuhle hru. On má jednu posílenou kartu, ta by nám jediná mohla dělat problémy, ale kdyby to byla třeba ta Wall of Blossoms, nebo jak se to jmenuje, tak to by byla teďka 4-9. Bychom prostě posadili Jormungara a doufali, že to nějak zabijeme. Neviděl jsem ještě, jestli on má třeba nějakou dobrou legendárku nebo něco. Viděli jsme teda jednu legendárku, ale to byla jenom ta trojmanová. Ani nevím, která z nich to byla popravdě. Myslím, že to byla Fiola. Ta světlá. Jurmungar je tady teďka hrozně dobrý, toho určitě chceme položit. Já vypadalo, že jako mana efektiv by byl Conjurer a Spider Tank, ale to by byl takový divný. Tady prostě 5-9 je tady na tom boardu naprosto super. What? They fell off the truck. Jo, to perfekt 60. Takže prostě mám zahrát 5 arenánů a vytmenávat si viny a losy. Takže si něco podobného uděláme. Asi nezahrou 5 arenánů dneska, to je Unreal, ale sem, tady to můžeme dát i Conjurera, takže začneme Conjurerem, kdybychom našli Fireball, tak jsme vyhráli, nebo ne? Ne. Jo, 8-6, tak jdeme dát Fireball. To není Fireball.
Is that taking good? Tak jo, takže máme 12 jedničků. Asi není potřeba dělat nějaký screenshot nebo tak, spíš to někde tady zaznamenáme. Tak. Run. Číslo 1. Mage. 12 jedna. Trošku to asi vidíme, tak. A jdeme si otevřít, se samozřejmě hnedka na další. OK, není to moc goldu, docela hezký golden karty. Což mě teda na Ázii až tak nezajímá, ale i tak je to fajn. Ještě otevřeme i ten pack, protože to určitě chcete vidět, no to asi. Jdeme to. A jdeme se podívat na další arénu. Co budeme mít za varianty. Rogue Druid Priest. Mám nějaké questy. Priest. Tak jdeme hrát Priesta. Tak jdeme hrát Priesta. Tak. Budu teda asi hodně přemýšlet, jak to správně napikovat. Tady asi vezmeme ten můj drop. Je tu za dvěma 2-4. Priest docela rád používá Hero Power, takže by to asi mělo nejlepší. Ani z těch karet nemám moc rád. Bořit Secret je divný, ale Exorcist taky nefunguje až tak dobře, jak bych chtěl, takže ten dvojí drop. Mechwarper, Pompous Despien a Streetwise Investigator. Vezmeme Mechwarpera, protože některý mech karty má Priest docela nice. Nějaký synergie se dost často najdou, pořád mechové v aréně jsou. A není důvod asi pikovat Tespiena radši než Mechwarpera. A chceme spíš nějaký dvojdrop, abychom pak mohli pikovat ty powerful karty do Priesta, takže tady Mechwarpera. Tady tohle asi poměrně lehký bych řekl. Group Fu Master je podle mě dost špatný, Circle of Healing v aréně moc nechcem, takže vezmu tu čtyřku. Tady to bych řekl, taky docela jednoduchý, Mind Vision, jaký dost random karta, může to dávat coinu, divný věci, nevím, nechci. Gnoma určitě nechci, tady Ancient of Blossoms je docela nice. A to se bude hodit. Tady taky dvě špatné karty a Big Time Racketeer, takže další minion. Dragonfire Potion a Cabal Shadow Priest. To už je dost zajímavý. To už je dost zajímavý. 5 damage to all minions except dragons, anebo ukradneme minionka. Jako obecně se mi asi Cabal Shadow Priest líbí trochu víc. Ale nevím, jestli teďka na té metě není potřeba likvidovat ten board, ale snad ne. Myslím, že Priest není moc dobrý tady v aréně, když se dostane, jakoby, že už je behind, takže bych rád spíš byl napřed a krát tím Priestem. Co tady? Tak je hodně těžký teda. Asi nechceme brát Ghost Rider, i když je to docela dobrý removal. Já můžu dát když ten minulý deck, to asi jo. Asi jo. Pak tam dám ten novej. Shredder anebo Northshire Cleric. Asi vezmu si Shredder, mám tady nějakou synergii s Mechwarperem a Clerička může být dost divná občas. Prostě tam stejně nechcem dát první okolo, musím ji prošetřit. Shredder toho většinou udělá víc v týře. Tak tady si Shredder určitě nejlepší Shrinkmeister a navíc máme tady teda jednu synergii s tím Shadow Priestem, což je hodně super a pravděpodobně ještě nějaký naberem, takže Shrinkmeister chci.
asi nejlepší, nebo jedna z nejlepších karet do prísta, to je World Shield, těch se většinou snažím nabrat co nejvíc. Bolt of East Ogre není špatný, ale už máme 3 6 dropy, takže určitě nepotřebujeme. Tak, tady. 4 4 nebo Shadow World Horror. Shadow World Horror. Nemyslím si, že to je karta, kterou bych chtěl hrát v té aréně. Většinou to zabíjí tak 1 až 2 miniony, jestli vůbec. Kolikrát tam třeba já mám svýho miniona, kterýho by to ještě zabíjelo, takže radši vezmu 4 4. Priest of the Feast anebo Northshire Cleric. Dragonhawk Ridera moc nechci tady do toho deku. Jak moc dobrá bude pro mě 3-6? Myslím si, že až tak moc ne, že spíš budu možná chtít i kleričku tady. Budu nějakým kombíčkům. 3-6, která většinou asi nebude nic moc dělat, protože spellů většinou v aréně tolik nebude. Tak tady už ale vezmu kleričku oproti Priestovi. Šerp by se mi líbil víc, ale zase už máme nějaký tady 3-4 dropy, takže vezmeme kleričku. Potion of Madness je brutální, ten určitě mám radši než Shredra. Jako Shredra je to taky super, ale Potion of Madness mi přijde jako jedna z karet, který hrozně moc chci v tom tyku. A navíc máme teda Shining Maestra, který se s tím krásně kombí. No a další samozřejmě karta, kterou hodně chci, je Shadow of Death, takže to tady taky nepásnu. Priest of the Feast je zase krásný, prostě za 4 mana 3-6 taky nice, ale rozhodně berem. A tady chceme spíš Shredra než Hired Gun. Hired Gun je vždycky takový nějaký divný. A zde nemám žádný trojdropy, ale Shredder mi přijde lepší a navíc zase máme toho McWarpera, Shredder nic. Tady vezmeme teda trojdrop konečně, navíc je to jeden z těch lepších, muzička. Tyhle dvě karty nepotřebujeme. Tohle se nás nelíbí. Nevím, co tady chceme vzít, typa. Nemáme zatím vůbec žádný buffování, takže Nerubian X se mi zdá takový divný. Ancient Watchera, toho bychom chtěli zase naopak silencovat, to taky neumíme. A Greater Healing Potion je teda takový dost overkill dost často, ale asi tady bude nejlepší, prostě to healing, no. Nevím, no. Rozhodnu se jakoby mezi Nerubianem a tím Potionem, ani jedna z těch karet se mi moc nelíbí. Ale Nerubianek bych musel spolehat, že najdeme nějaký buffování a jenom jako obranu proti Flamestrikeu, a tak se mi to hrát nechce, takže vezmu Potion. Tady asi se mi víc líbí ten Socialite než Rifleman, je to teda docela těsný, ale Rifleman je hrozný docela, no. A Dreadlorda nikdy nechci do arény, ty karty mám rád. Talent Priest je must have, no pak tady jsou dvě kravenky ještě, takže to je nice pro nás. Lord of the Arena oproti těm našim 6 dropům je fakt špatný a radši asi vezmu ten one drop, abychom měli nějaký ty synergies na začátku s tím klerikem a tak. Budeme si třeba dávat joustry a pak si můžeme vylepšit, vyléčit a tak. Zkusíme to. OK. To je docela zajímavý. Deathwing nebo Jašráš. Jinak čau Radimuku, čau. Tyjo. Nevím, no. Nemůžu se moc rozhodnout tady z těch dvou variant. Těžký to je. Asi se mi mírně víc líbí Deathwing, z několika důvodů. Zaprvé je to drak, malý plus, zatím zároveň nemáme žádnou synergii k drakům, ale mohla by nějaká být. Za druhý, tady s tím balíčkem se mi asi klidně může stát, že budu mít prázdnou ruku, nemám moc card draw a tak, takže prostě jsem schopný tu ruku jako vyprázdnit, s tím, že soupeř prostě na mě vyhází removaly a tak, já mu pak dám prostě Deathwingem. A navíc mám docela hodně Battlecryů, který ten Jašráš teda s nima není až tak super.
Samozřejmě, jako je to jedna z nejlepších legendárek, i ten Yashrash, ale Deathwing je ještě těsně lepší. Vezmu Deathwinga. No, tady jsou zase dvě špatné karty, podle mě, a Haunted Creeper. Ještě jeden McWarper, když máme ty dva Shreddery a McWarpera, takže nice, to určitě chceme tady z těch dvojdropů. Další Cabal Talon Priest, to mi přijde jako jedna z nejlepších karet, se Potion of Madness je taky hodně super, ale Talon Priest mi přijde ještě trošku lepší. Ancient of Blossom by taky nebyl špatný, ale tady v této konkurenci nemá šanci, vezmu Talon Priesta. A samozřejmě ještě jednoho tady v této konkurenci, je to taky teda dost easy. Shadow War Death nebo Holy Smite, Shadow War Death se mi líbí asi trochu víc. S těma malejma minionama se asi budeme poprat docela dobře, takže druhý removal na ty velký bude taky hodně důležitý. A tady, buď můžeme vzít mecha, který teda má už dva McWarpery a tak, anebo Spiked Hogridera. Přijde mi asi mírně lepší vzít toho Shadowboxera ještě. Ještě trochu si boostnout ten early game. Hogrider mi nepřijde jako úplně potřebný tady v tom balíčku. Late game máme docela v pohodě si myslím. Máme dobrý 4 dropy, máme docela dobrý 6 dropy, pak máme Deathwinga. Máme ty Talon Priesty, spíš potřeba důležitý a prostě nemyslnout dvojdrop a něco tam na tom boardu mít. A Smackvar Premier prostě super na Shadowboxe. Vezmu tady tohle. Holinova a Temple Enforcer. Je těžký pick. Hodně těžký pick. Ale Temple Enforcer je asi jako moje volba spíš, protože Holinova dost často nebývá až tak super, jak bývala dřív. Málo teda balíčku teďka hraje spoustu minionů. Třeba jako šamani se nehrál skoro vůbec. Většinou to souboj jako je minion do miniona, ale je potřeba prostě mít něco jako tady toho Enforcera. Přijdeme asi lepší do tady toho balíčku. Máme teda Talon Priesty 3 a tak, to buffování už máme teda hodně, ale myslím si, že i ten Enforcer se vejde ještě. Holinovu bych taky jednu rád, ale nevadí. Tady ten Tiger je hrozně super. To je přesně to, co jsem jakoby potřeboval do toho balíčku klidně. Je to za prvý 5 drop, tady to vidíte, jak je tam ta díra. A navíc vidíte, kolik máme toho buffování. On přesně se nechá vždycky nabuffovat. Můžu ho tam dát a příští kolo nabuffovat na jistotu. Takže drak to je hrozně super. A 6 dropů už máme asi dost. Spellbreaker úplně nepotřebujeme, ale máme tady krásný mecha do našeho mech prísta, který není úplně až tak moc mech, ale 3-4 určitě nemůžeme odmítnout. Wow. Questing Adventurer. Můžeme vzít buď dalšího mecha. Pin-sized potion se mi nelíbí. Tu asi nechci prostě. Máme teda jenom jeden důvod, proč to brát, nebo dva vlastně. Jedno je Potion of Madness a druhý je Cabal Shadow Priest, ale ani kvůli jednomu to hrát moc nechci a na tradování je to většinou taky hloupý. A, takže můžu vzít buď Questing Adventurera nebo Nullifiera. S tím, že Questing Adventurer... Máme hodně early dropů. Máme 4 one dropy a 7 dvojdropů. A na druhou stranu nemáme snad žádný taunt, kromě té 3-6. Asi je těsně lepší ten Nullifier. Myslím si, že tady budeme na toho Adventure Rope. No, možná bychom mohli. To by ten Talent Priest. Ten Talent Priest, tam ten Adventure může vyhrávat hry. A Nullifier. Asi zkusíme možná spíš toho Adventure, když tak na tím přemýšlím pořádně. 2-5 většinou nebude úplně super, nedá se healovat. Nemyslím si, že potřebujeme taunt. Vezmeme Adventurera, i když občas asi bude dost divnej, ale občas by tu hru mohl vyhrát. Jdem na to. Co byste brali vy z toho posledního piku? To mi přišel teda hodně těžký. Ale možná to nebylo až tak jako těžký, jak si myslím.
Anduin versus Gul'dan. Your soul shall be mine. The light shall bring victory. Potion of Madness. Zajímavý. Zajímavý, jestli ji tady chytnout nebo ne. A myslím si, že asi jo. To je dobrá karta prostě. Warlock asi bude hrát nějaký malý miniony. Myslím, že by tady měl fungovat dobře ten potion. Dáme kolpra, kolika důvodů. Za prvý je dost možný, že prostě příští kolo dám creepera a tím pádem zase hitnu za víc, než kdybych to udělal obráceně. A za druhý, kdybych se náhodou líznul shredra, tak ho tady můžu položit, že to bylo brutální. Což se to neděje, ale jsme nemyslili jeden damage aspoň. Nějaký 4 drop tady na nás chystá. Void Caller, to jsem si měl vyslat, no. Zabijím si to hlavně z důvodu, že on nejspíš bude chtít zabít toho Mechwarpera, abych mu to pak mohl takhle dojet. My life for Iron, přesně tak. Well met. Co mi líbí ten frér. Co může padnout za taunt? Asi nic moc, ne? Neměl by padnout nějaký nepříjemný taunt, takže tam do mě zabít. Takhle. Šestka. Si zabijeme 3-3, ráme tygra. Snad tady nebude mít odpověď na 7-1. A nebo doufám, že aspoň nějakou neelegantní, třeba jako Shadow Bolt by mi vůbec nevadil. No toho zaútočí. Wow. OK. Co mi hodně líbí. Jaká by byla holinová tady? Moc dobrá. Talk about a nice suit. Stop yelling. Co mám zabít tímhle tím bossa? Já si myslím, že jo. Se vyplatí. I když je to jenom na to, aby zmizel ten boss, tak je to. Tady uděláme. Tohle. Co Čína, jak dopadla? Hele, dal jsem si ve skupině 2-2, s tím, že jsem měl jeden free win, takže jsem nepostoupil ze skupiny, byl jsem 3. z 5. Zkupovali 2. Takže to nedopadlo úplně ideálně, ale bylo tam fajn aspoň. Aspoň jsem se seznámil se dost lidma a tak. Měli jsme nějaký
díly a tak, takže vyhrál jsem tam i nějaký drobný v pokru. Neodešel jsem úplně s prázdnou. Takže z toho nejsem úplně smutný. Silvana Sliboka za kus do Renoloka. To je docela... To, pokud teda nevíš odpověď na tuto otázku, tak si asi nikdy v Kazakuse neviděl v akci. To vůbec není těsná tady ta otázka. Vždycky Kazakus. Kazakus do jakéhokoliv Reno balíčko je Kazakus prostě úplně mazbev a nejlepší karta, skoro tak dobrá jak Reno. Tak, tady nepotřebujeme Socialite. A ten dvojmanový Socialite jako není špatný, ale myslím si, že ho úplně jako nepotřebujeme typovat. Je to jedna z těch slabších karet, co v balíčku máme. Nejsem úplně smutný, že v tom balíčku je, ale i když to je dvojdrop, tak se nechci nechávat na úvodní ruce. Tady trošku takhle divně, ale myslím si, že nemám moc jinou možnost. Hrát tady nějak třeba Adventure do hry by bylo hrozný. Hrát Shrinkmeistra se mi teda taky vůbec nechtělo. Shrinkmeistra můžeme zahrát teď. Musel se teda zahodit kovinu, která by se hodila samozřejmě s tím Adventurerem, ale... Když nemám Jaraxání výroje, myslím, že nepotřebuješ ty karty asi nutně ani. Vždycky něco vymyslíš, co můžeš hrát. Hlavně když máš Kazakuse, ideálně s Brennem, že ho vždycky vyhraje late game, když máš tyhle dvě karty. Reno ti vyhraje proti těm agrům a pak už si to nějak jako doladíš. Můžeš tam hrát prostě jenom nějaký jako z těch late game karty. Můžeš hrát třeba Ragnarose místo Jaraxe. Tyhle kombo taky nepotřebuješ prostě, no. Ten balíček je na týhletý metě. Skoro vždycky vyhraješ late game. Hraje se tak hrozně moc agro decků, že prostě bych se nebál toho, že dopadne late game špatně. Give me a quest. No přece jen ten Adventure jako asi dost často může být fakt super. Když příští kolo na něj zahrajeme Enforcera, on když ho tady nebude schopný zabít, tak ta karta ho teda asi doporazí prostě v této hře. No nebo tak, tak to je tam ještě lepší. Ani smrtelný špeček. Kdybych tam měl něco jiného než Shreddera, tak asi buffnu to něco jiného, ale zrovna Shreddera teda buffovat moc nechci, to mi nevadí, když mi to zabije. Tak jo. Dobrá hra. Ne, místo Lealer je nehraj Reckless Rocketeera, to je hrozný. To prostě pak nefunguje to kombo tak krásně, když se ho slavníš a vůbec jako nepotřebuješ prostě hrát Leeroy kombo. Když nemáš Leeroy, tak nehraj kombo. Když už, tak bych hrál klidně něco divného, nějaký divný málo damageový kombo, kde bych se snažil, můžeš hrát třeba toho piráta jednomanovýho, který ničí kousek zbraně
A k tomu hrát pačese, s tím, že budeš mít si pačese v tom balíčku, buď si ho teda dáš toho piráta, nebo s ním budeš mít kombo, kde budeš mít, prostě budeš hrát jeden PO, který je v tuhý chvíli stejně dobrý, prostě buď ten PO využiješ teda s tím pačesem, nebo s nějakým tím early dropem, protože těch tam hraješ teda několik tu chvíli, když hraješ toho piráta. Wow, hezká henda. Chceme nechat Shadow Boxera. Si můžem. Můžeme zkusit celý takhle. Argent Commander je divnej. To bych taky nehrál teda. Peddler. Co budeme hrát proti Peddlerovi? MechWarpera nebo Shadow Boxera? No nebo můžeme zahrát tady toho Watchmana a pak další kolo dát 12. No jo, MechWarpera. To budeme vypadat, že tady bude fungovat tak, jak chcem, když to přežije. Vypadá, že má tu Mortal Coil. OK. To mi moc nevadí, aspoň snad nic nezahraje teďka. Tady určitě jediná rozumná volba je ten Shadow Boxer. Shining Maestra si chcem nechat, tohle by neumělo útočit, takže to je jasný. Hrajem perfekt 60, no jakoby, dejme tomu. Asi to nedohrajem celý dneska, možná když to půjde fakt dobře, tak si to můžeme zkusit dohrát ještě nějak časem, ale wow, tohle je hodně zlý teda pro mě. Fuj. Nejničí. Co se dá dělat? Budeme to muset teda zabít a dát si asi Oshio Shredera, nebo si dát tohle, to není moc dobrý, dáme roš. Nejdřív to zabijem, nebo nejdřív dáme dalšího Shreddera. Nejdřív dáme dalšího Shreddera. Ne. To nemůže zdražit miniona, co má Red Battle, jenom Battle Cry, že asi prostě nějaký problém to zahrát potom. Hezký minion. Myslel jsem, že to bude 3-2 samozřejmě. Tohle je ještě lepší. Je, to je taky teda hrozně dobrý pro něj. No tuhle hru už jsem v podstatě prohrál teda. To i nevím, co se dá udělat, to bych ještě vyhrál. Každopádně začneme tím. To teda hodně špatný. To je docela dobrá kartička, taky. Myslím, že tady toho Warlocka nejsem schopný porazit tady s tím, no. Asi Uzu tady hrát ani nechci. Si nemůžu dovolit, aby ta Uza umřela na tu Nagu. Nevím teda, co si můžu dovolit, ale... To
To by bylo hodně špatný. Potřeba by tady dal nějakýho fakt hodně velkého minona sedmimanovýho, který nic nedělá, který prostě jenom má čísla. Ale nemá stealth, to jsem úplně nechtěl. Jsem úplně nechtěl, aby ten minion měl stealth teda. Budu hrát lůzu nebo ne? Asi jo. Takže se mi docela líbí zahrát lůzu. Tak zdá se mi nepravděpodobný, že by do ní ta 7-5 útočila, takže asi je to v pohodě. Zahodil Siphon Soul, asi až tak nepomůže, ale no, to je hrozný ten potion, to jsem nechtěl. To by jen Jugglera, jinak mě tady nějak bude ničit. Zabijem, bude ničíme, budem čekat. Ale jeho 6 karet už je tady moc děsivej. I'm not ready. Co bych doporučil víc? Měrně málo karet, ale dokáže se říct třeba jeden hodkár a tak. Tak záleží na tom, co ty máš v plánu, že jo, asi. Tady ještě uděláme to má. Záleží na tom, jakou máš ty představu o tom, co budeš hrát, jestli budeš hrát ladder nebo turnaj. Samozřejmě na ladder ti stačí jeden balíček, který považuješ za nejlepší. Na turnaj jich potřebuješ několik, tak záleží prostě. Samozřejmě rozmysly. Ale jestli jde o to naučit se tu hru pořádně, tak ideální asi nějak postupně. To je asi zajímavé, ještě zahraju, ještě jedno kolo tomu dáme. Nějak postupně si poskládat jeden balík, ten se naučit, pak další, ten se naučit. Jestli nemáš nějaký ambice hrát ladder ani turnaje. Malý rok na týhle metě. Malý rok na týhle metě není nic moc, no. Taky se mi nedá dobrý deck. Ale tak zase jako, že bys tím měl být na ranku 17, to ne. Věřit bych, že třeba na rank 5 se to dostane, ale potom už by to asi mohlo být dost těžký, jo. Tam teďka hodně rychlejch balíčků, proti kterým to prostě nemůže vyhrát, no. A zároveň nevím, jak to je třeba proti tomu Jade Druidovi, no. Nebo i ten jakoby Druid, Priest, nebo i nějaký pomalejší šaman, nebo pomalejší kontrolní, jsou dost nebezpečný, že mají prostě hodně velkých minionů a je to těžký přejít. Jsou modloci na turnej ještě v metě. No, já s tím nepočítám, že by někdo hrál modločky, ale když někdo hraje paladina, jak to většinou už modločci jsou, ale moc lidí to nehraje. What? Tak jo. Tohle to absolutně nešlo vyhrát, no tady tato hra. Milorgunka taky vůbec nevím, no tak jako asi nemůžeš porážet ty pirate decky, to je prostě hrozný, že jo, protože vždycky přejedou. Takže na ledr bych to taky nehrál a na turné možná, nevím,
Nelíbí se mi Melorgunka. Melorgunka poráží Renodeky a neporáží Agra, no. Záleží na tom, co budeš potkávat. Anduin versus Thrall. For Doomhammer. The light shall bring victory. No. Třeba vůbec nevím, jak má legionovat tady tu handu, to mi přijde teda hrozně těžké. Tohle nechci. Karičku asi jaký nechci. Argent Watchmana. Asi chci. To tam prostě můžu dát ve druhém, pak ho třeba nějak buffovat těma Talon Priestama a tak dál. I když tam bude jenom tak stát, tak časem něco začne dělat, takže není problém ho zahrát ve druhém. To v pohodě tady určitě dá. Drop, musíme vyhrát. No, to by bylo dost příjemný, tak to ne. Nedopadlo to. Phazehunter vůbec. Phazehunter je teďka hrozný, protože ten balíček nemůže hrát Piráty. A všechny ostatní rychlí balíčky jsou lepší. Takže prohráváš proti těm rychlým a zároveň nemůžeš porážet pořádně ani nějaký ty kontroly, protože ty Rena balíčky jsou teďka taky hrozně silný, protože jim vyšly nové karty a teďka je tak hrozně moc karet, že ty Rena balíčky jsou prostě dobrý. Protože je hodně edicí na standardu. Takže mají z čeho vybírat. Teďka třeba Renolog nebo Renopriest mají prostě na výběr třeba 40 až 45 karet, co myslím, který se dají prostě docela dobře hrát. Takže to proti ním takový dost divný. Flight of Pain. To je docela dobrý target pro Potion of Madness, ale nejspíš tady naběhne do Watchmana, takže už jednu kartu lízne, dá mi damage a já se pak líznu tu druhou kartu. Vyhrám spiritici. No to je přesně to ideální. Teďka si ukrást toho akolitu. Já pro jistotu líznu, potráčím tohle, točit. Reno bude rotovat, až se bude rotovat, no. Ale to bude ještě chvíli. Jak dopadla 11 smůlka, dopadla 12-1. No, to se uvidí, co pro nás mají připravený. Jestli bude nějaká náhrada za Rena, tak jako náhrada asi úplně ne. Možná bude nějaká karta, která bude podporovat tohleto, ale zase si myslím, že teda dost možný, že nebudou chtít, aby se dál hrály tyhle ty typy balíčků, kde je všechno jednou. Nevím, vydali Kazakuse, že jo, takže ten to podporuje, ale bez Rena to podle mě nepůjde, tak nevím. Deathwing, i když zabil brutální value, zabil teda miniony, který měli určitě součet útoku a obrany mnohem větší než on sám, tak to nestačilo v té minulé hře. Your magic shall not save you. Kdo mi to tady umí vyřešit? Asi pak bude umět vyřešit i tohle.
Chceme hrát Questing Adventurera. Můžeme, že jo. Nebo to můžeme hrát nějak víc na jistotu a dát třeba jenom tohle. A vyléčit si pak ještě Shredra po tom, co zabijeme tady tu jednu jedničku. Ale asi já. Když ho spíš takhle položil, to pozabijeme, aby tam neměl nějaké posilování jako třeba tam. Jade Spirit, tak jo, myslím, že ten ho nezachrání, když je to taková krásná kartička. Máme 17, to nestačí, takže teď budeme nějak něco zabíjet. Tygříka budeme někde léčit, takže dáme na to spěha, kam ho dáme. A si chceme nechat ty minony všechny plný, kdyby náhodou měl teda nějaký plošný damage a zabít si teda tohle. Hrajeme to nějak to na jistotu tady. Takhle. Lidl do příštího kola máme stejně, i když nám zabije libovolnýho z těch minionů. Takže prostě dáme dvě karty a budeme mít 16 i tady s tím. Takže by to mělo být v klidu. A neměl by mě tady ošidit ani ten velký light, velký, jak se to jmenuje. A mluvka prostě, nevím, jak se jmenuje teďka. Ale, no, tak lítlo mít nebudeme, on nám teda dal zoprý town, to už teda byl miliona, ale... Já jsme asi dost v pohodě, dám... A teď už budeme face zombíčo zabíjet, úplně nechci, to nedává spell cover nic, takže... Jo, ještě teda jsem neudělal jednu věc, co jsem chtěl udělat. Vyhrát decklist. Takže to ještě rychle napravím. Tak. Já musím najít ten správnej, tenhle ten to bude, doufám. Tak, to je on. Elemental Extraction, no samozřejmě. Čau, Ampere, čau, čau. Ale já jsem nestreamoval z různých důvodů, za prvý teda jsem nějak tak byl, že jo, za prvý v Číně, pak jsem nějak nebyl vůbec doma, neměl jsem pořádný internet a tak, ale taky jsem už nějak byl trošku
otrávený z toho, že nemám pořádný počítač, takže necháme toho Talon Priesta. Takže se mi do toho moc nechtělo, hrál jsem i nějaký turné, samozřejmě nemohl jsem to streamovat delayem, což byl třeba i důvod, proč jsem nestreamoval včera. A teďka ještě teda v lednu se budu nějak učit, takže zase tak moc streamu neočekávejte. Dneska streamu, protože zase jako někdy jsem se určitě musel ujmout toho streamu na Suba Channel, tak jsem si řekl, že proč ne, už teď. Proč ne už teď teda, tak. Takže jsem tady už takhle do začátku měsíce. Příště uvidíte samozřejmě moje teammatey. Ale já mám vyjednání, že bych měl nějaký hezčí počítač, takže pak bych se dostal k tomu, že bych streamoval snad pravidelně, až budu mít po té zkoušce, která je na začátku února, tak bych se do toho možná nějak trochu víc dal, ale uvidíme. Taky samozřejmě v únoru začne nová sezóna, protože už bude ladder, který pro mě bude pořádně relevantní, tady tenhle mě ještě tolik nezajímal. Takže příští měsíc to bude ještě další motivace takhle. Rozhodnu zaútočit sem, což je pro mě dobře nebo ne? Což je pro mě dobře, protože teďka můžu, co přesně chci vlastně udělat. Chci si buffnout ty svoje dva, asi jo. Tady to vyléčit a ukrást Spawn of Enzod, podle mě. Ukrást Spawn of Enzod. Vemu si to tady. Tady určitě zabiju. 4-5. Zabiju je toho druhýho. Neměl bych moc kdy ho zabíjet, protože příští kolo skoro určitě nebudu léčit. To bych si musel něco líznout teda. Tak možná budu léčit. No, tak nebudu léčit, no. OK. Tak je dobrý řešení, to se mi líbí. Ta Implosion 2 Rage Fitne. Jak to tady vypadá z HS sekcí, jestli už má někoho za pokrovače, ještě ne. Už jsem teda mluvil se spoustou lidí, nebudu asi jmenovat nikoho, ale mám pár nějakých vyhlídlejch. Někteří o tom ani nevědějí, že jsem si je vyhlídnul zatím. Někteří se mi sami tak nějak vnucovali, že chtějí, abych se nad nima zamyslel, což samozřejmě taky v pořádku. A ještě to s klukama musím probrat. Už jsme o tom měli jeden call ze začátku měsíce s týmem, ale zatím jsme se teda neshodli na žádném konkrétním jménu, takže nevím, ještě vám nemůžu říct moc tady k tomu. Ale určitě někoho budeme chtít, ale není zase takový důvod spěchat. A jinak co studuju? Kybernetiku a robotiku na ČVUT. Chudák tady druhý kolo Hero Power, to asi nebude úplně super pro něj. A tohle teda není úplně super pro mě. Ale, OK, to se mi líbí. To se mi líbí. Tak to dáme asi takhle. Tak budeme chtít něco prostě udržet na boardu z toho důvodu, že máme dalšího Talon Priesta.
A hrát tady teda Shredra bylo hrozný samozřejmě, protože by mě úplně easy zabil. No, co tady? Můžeme dát Shredra a tady toho Joustra, to se mi asi líbí nejvíc. S tím, že příští kolo on buď zabije Shredra, což asi by taky nebylo tak hrozný, anebo nám zabije toho Joustra, obojí je v pohodě. A pak budeme moc hrát tady toho Bouncera, zabít si něco dalšího, nebo hrát Talon Priest, jo, to se mi líbí všechno. Všechny varianty jsou docela nice, můžeme dát nejdřív tohle. Skilly, ale to nám nevzhodí rozhodnutí, dá tady Shredra, to je poměrně jasný, i když tady nevyhráme. Havajsmurf má formu, ale nevždy pošle moc celou pověst. Hele, Havajsmurf samozřejmě jsme o něm přemýšleli, ale budu tady zatím nějak dělat nějaký verdikty. Can I light your fire? Dance with me. Chceme buffovat. Myslím, že chceme teda vůbec něco buffovat. Chceme něco buffovat, ale nevím co, nemůžu se rozhodnout, tohle bude asi lepší takhle. Aby on tady teda vytrýde, a on píš, tam budeme mít takhle dva miniony. A příští kolo budeme nejspíš hrát jednoho z těch dvou a něco z toho healovat. Doufám, že nedá něco jako 6-7, ale snad ne. They'll never know what to do. Mám se rozhodnout tohle. Okay. Prvně pěkný top deck samozřejmě. A se dá, zabijeme to. Tohle a přiložíme úzu, i když je to do Flamestrike nic moc, tak když zahraje Flamestrike, tak jemu zbydou 4 karty a já budu mít v podstatě 5 karet, i když teda jedna z nich je ten Potion, jedna z nich je tady ten Potion, ale prostě 6. No, tady dáme teda oči raketýra a asi chceme vycoinovat heal. Vycoinovat heal na trošku neútočit. Ní, ale Flamestrike to vypadalo, že nemá, ten by podle mě hledal radši než ten portálek, takže asi můžeme chillovat. Osmička. Nedělá teda tak velký problémy, bych vůbec neřekl, mě takhle zničí tady 8 osmička, co ji uděláme? Si prostě dám tohle.
You on the list? Your soul. Dal jsem tady za přednostní P4 před Tigrem, protože Tigr mi přijde prostě lepší a nejspíš to tady bude mít úplně stejný efekt. Možná dokonce ta P4 bude lepší časem, nevím, on se rozhodne tady takhle. What? To mi umí zabít už, teda to ne, to nechápu, proč by zabíjel tu P4? No to teda nezvládnu vůbec, ne, to se sám tady úplně hrozně rozšidil. Get him. No aspoň jsme využili docela dobře ten potion teďka, což je super. Máme 2 miniony proti jakoby 0 minionům v podstatě, protože ten tank nic nedělá. No teď už to vypadá mega dobře pro nás. On to neumí zabít, tady mu to všechno zabijeme, všechno nám přežije. Super. Je super už tady ta hra teďka, ještě navíc líbnou skleričku. Přidáme. I can't do that. Get him. Tak, teď už budeme obehrávat Flame Strike a Mind Control techa, takže takhle nebudu nic hrát. Zbytečný. No, jak tady řešíte ty lidi, tak samozřejmě Maty je jako úplně super. Matyho bych asi za spoluhráče taky chtěl, ale nevím, já si myslím, že on teďka v tom IG je jakoby prostě jejich tahoun. Přijde mi, že to IG je teďka hodně postavený kolem něj a nevím, jestli ho jim chci brát. I by to jako, mi to přijde, že teda, nevím, myslím si, že by to třeba ani nepřijal, možná jo, ale že by to udělalo s tou českou scénou takový divný věci. Nemyslím si, že to je úplně správný, nevím, prostě mám takový divný pocit, ale jakoby je to rozhodně Matej super člověk a byl by super spoluhráč, ale nějak, nevím, nemyslím si, že by k nám chtěl jít třeba, takže tak. Hezký detlink na úvodní ruku. Vyhráme Joust jednou? Nevyhráme Joust. Amazing. Jinak teda plán je asi takový, že tady po této aréně budu nějak končit, ale určitě bych rád, aby skončila skoro stejně dobře jak ta minulá. Lepší už to určitě být nemůže, to je celkem jasný teďka. Co chceme udělat tady s tím? Si prostě dát jedno dalen písa. Není to moc optimální, ale tady to všechno dnes nemůžeme. Jako škoda, že tady nezahrál 3-2, no. To bych mohl samozřejmě ošetřit tím poušnem a bychom doufali, že nemá co přidat. Tady on nám to nejspíš vidí. A my uvidíme, co dál. Mám takový pocit, že tuhle hru bychom mohli vyhrát na Deadlinga. What to do? What to do? Frostnova. Wow.
To v životě nemohlo být správně zahrát tady Frost znovu. Chceme zabít Potion of Madness, tady tu věc. Myslím, že asi jo. Proč jsem nevzal tohle, to by fungovalo líp. Misplay. Musím jsem si jeden kurina. To by tam ještě zůstalo, že ho vyléčilo by mě to o jedno. No. No, nevadí. Zautočí do 3-4. You wish to live forever. Your soul. Já chci vylečit tuhle. Abych měl pak jakoby různý možnosti. To, že mi tady tu nějak vypeče, mi nevadí. Can I light your fire? Let me change your mind. Your soul. Tady se vůbec nebudu bát využít tu prístku. Takhle je teda dost nepříjemný board už pro něj. Tohle je přesně jako jeden z těch scénářů, kdy mi fakt nevadí, že mi umře jeden z těch prístků. Can I light your fire? What? To bylo zajímavý. Chci si nechat 2-3 jedničky, anebo... I must consider... Jo. I'm not ready! Your soul! Já ten Hero Power, když si nechal 1-3-3 místo těch 2-3 jedniček, tak pro něj by bylo mnohem jednodušší pak zahrát třeba nějakou 7-manovou, nevím, 7-7, whatever, prostě nějakýho velkýho miniona, takhle mám prostě tyhle... Když mi zastřelí jednu z nich, tak jsem úplně v pohodě. Já můžu tu druhou stejně vyléčit, nebo pak si mi třeba utočit. Ok, tak si dá čumníka a zabije mi obě, ale tak, v pohodě. To je taky dobrá cena, že to... co tady? Tady asi chceme dát toho raketíra, takže prostě zabijeme tohle. Můžeme spěchat s tím bude a budeme léčit miniona, abychom si díli gardu. Máme velký board, léčit miniona budeme muset příští kolo. Můžeme vyléčit tu 4-5, pak nejspíš 4-3 budeme zabíjet 5-4. A přiložíme ještě něco na board. Co přiložíme na board? Tohle a možná nepotřeba ani toho McHorpera, možná tohle je úplně v pohodě board. Můžeme si nastavit lítl možná. Je to good nebo ne? Co mi to nelíbí? Mám to vokra, toho mi asi nevadí, že mi zabije Flamestrike. Mám to takhle, kdyby mi dal tím Flamestrikem, tak pak ještě můžu developnout tu úzu.
chceme udělat. Takhle zaútočit, doléčit to, líznout kartu a pak to zabít 4-5, podle mě. Nebo si něco dolíznout, ale tohle jsem zrovna úplně nemyslel. To je divný. Nevím, jestli to chci hrát. Budu hrozně all in do toho flame strikeu. Asi jo. Asi se mi to docela líbí. Jak se mi nechce věřit, že mě tady tahá s flame strikem, takže bych musel teďka líznout vršku. A i kdyby se to stalo, tak pořád tam budu mít záhod do toho Deathwinga, který má přesně 12 dní. A tohle úplně useless. Obey, obey. Let's get physical. Back of the line. Right away. No! Good. You know, Clans? Přesně tak, no, Ricky ten hrál teda chvíli v sekci suby, ale nevím, no, já si nejsem pro nějaký stojí. Jako v té době, když ta Hearthstone začínal, tak většina lidí byla takových, jakože nebylo to tak těžký se prosadit, ale třeba myslím si, že mezi hráčema, co jsou teďka, tak už asi by nebyl moc jako mezi špičkou, už se to dostalo odezdá, už je to fakt těžký ty turné hrát, je hrozně moc dobrých hráčků, takže být mezi těma úplně nejtěžšíma, ne, nejlepšíma, je hodně těžký. Ale určitě jako Val, Rikitan je dobrý, no, v těch hrách. Přišlo mi, že na Hearthstone je zbytečně to, no, že dost často jako rageoval a tak, pak prostě to vedlo k tomu, že se na to úplně vykašlal, že jo, protože třeba hodně turnaj po sobě se mu nedařilo a tak nějak nechal bejt radši. Čau, pizza boji. Nazdár. To je zajímavý tato, ale asi můžu zahrát. Může to být poměrně safe. Bring me steel. Tohle není moc ideální. Chci mu prostě ukrást jedna trojku a vytradit to. Takový smutný. I wonder. Se mi nějak nechce věřit, že by se nenašla nějaká lepší varianta, ale I must consider. Nevím, jak dobrý bude Potion of Madness později. Zkusíme tady najít nějakou lepší variantu asi. A uděláme to tak, že dáme tady nevyhráme.
Musíme to ještě nějak vylepšit. What? They fell off the truck. Dobré ráno. Co to znamená? Nevím, kde seš, jestli tam máš ráno teda. Ale je to ta challenge, dejme to no. Pojď dotknout tohle. Yes, to je pěkný. To je pěkný. A demo. Takhle nějak jsem si to představoval, že se to ještě trošku vylepší, ta situace pro nás. Your mother was a murloc. I must consider. To vypadá druhý, ale tam chci dát Tigra z toho důvodu, že prostě hrát tady Shadow War Death je takový dost divný, on pak zase něco zahraje a už nebudu moc pořádně na to reagovat. On mě stejně zabije. Ale mi asi až tak nevadí teda. Právě rozbíjel jsem si toho pavoučka z toho důvodu, že když tady se rozhodne zabít tu 2-4, tak mu to pak může zabít těma Spectral Spiderama. Už si teda... Tady určitě musím pošetřit ten Shadow, aby to asi mohlo dopadnout do zle, když vidím, že má nějaké nabrchlené miliony tři v ruce, tak téměř určitě najdeme ten cíl. Gadgets and Gazette always gets the scoop. Je tohle ten minion, který chceme zabíjet. Je tam jeden nabuffovaný. A můžeme teda udělat, že tohle zabijem, tady zabijem, budeme mít na boardu 4, 3 a 3 dvojku. On bude mít jednoho nabuffovanýho, jednoho ne, já si tam něco dolíznu. Když tady si rozhodnu to nezabít, tak to zabiju 5 jedničkou, tady mi pak zabije ale 3 dvojku, nejspíš mi pak zabije tu úzu, to je asi hrozný. Asi budu muset udělat. Jdeme to takhle zbavit board. V podstatě jsem tím teda zabil zombíčov, no, ale neměl jsem moc na tom si. Ten Deathwing by to tady mohl pořešit potom. Určitě se ho dožiju. Bude záležit, na tom si bude stačit na mítostí. To tohle bych měl. Ok, to on prýst. You wish to live forever? To je asi celkem jedno. No, není to až tak jedno. Já si spíš bavím tohle ve skutečnosti. To je nic, nedostanu z range té 6-6. A takhle se nejspíš stane, že mi přežije 3-5 místo 3-4. Protože kdybych teda bavnul úzu, tak mi určitě zabije tou 6-6, takže kdybych vlastně nic neudělal. Takhle ji teda dost možná taky zabije. A zabije 3-4. Takhle můžu si pak vybrat možná mezi 4-3 a 3-4. No, uvidíme. Ale bylo to takhle lepší.
reporting for duty. Ok. You wish to live forever. Máme tady section. Tohle má, no, to je oboj stejně velký, takže... Your soul. A můžeme vlastně udělat to, že zabijeme tohle. Asi nejlepší. Ještě teda pro vás, co nevíte, o čem je ta challenge, tak prostě zahraješ si 5 arena run po sobě a snažíš se uhrát co nejlíp. Nejlepší score, pokud ti někdo dá 60-0, tak tu challenge instantně vyhrává, pokud to nikdo nedá do nějakého času, tak tu challenge vyhrává ten, kdo dal nejvíc. Takže... Tak to funguje. Ani nevím, jestli tam jsou vypsané nějaké odměny. Něco tam psal, myslím, ale nevím přesně, co tam bylo. No. Netwing time. To, že tady zahrál Uldama, na mě dost namotivovalo. Ten Deathwing by měla být správná volba. Poslední pokus, ale myslím si, že není pravděpodobný, že by nějak přežil. To, že ho zabijí oba dva ty minioni, je pro něj asi nepřekonatelný. Podle mě nějakého Arguse třeba, ale... Tak jo, máme 7-1. Já to asi pro dnešek ukončím. Chtěl jsem si tady odehrát tak 2 hodinky, což jsem už trošku přetáhnul, takže mě to pro dnešek stačilo. A taky příště to bude lepší o to, že se zase budu znovu soustředit, budu hrát dobře. Když jsem teďka už 2 hodinky hrál, tak už to možná by mohlo být slabší, mohl bych někde dělat nějaký chybky. To by bylo zbytečné, když se nám takhle dobře daří. Zatím teda 12-1, 7-1, což je super. To asi jedno z nejlepších, co jsme mohli jako vůbec očekávat. Scénářů. Každopádně tady ten balíček teda nechám tak, jak je. Nebudu ho vůbec hrát a jediná varianta, kde ho budu hrát, bude zase na streamu, abychom mohli pokračovat tady v této challenge. Tady to teda ještě zapíšu do toho score. Run 2. Tak je priest. A máme zatím 7-1. Takže to by bylo zatím ode mě všechno. Kdyby vás došlo tolik, ještě jednou děkuju Cloudovi za ten hosting, to určitě dost pomohlo. Zdrželo se vás tady ještě pořád víc než 100, to je super. A určitě dám vědět na svojí fanpage, když bych se rozhodnul tady tu arénu dohrávat, nebo celou tu challenge, což to vám tady linknu, abyste si mohli již tak teda na to podívat. A budu rád, když dostaneme follow tady na Esuba channelu, anebo i pak na mojem vlastním channelu, který najdete na té fanpage, anebo teda prostě na Twitchi. Je to Twitch TV, lomeno File 42, přesně tak jako ta fanpage na Facebooku. Takže tak, díky moc, že jste byli a já se s váma zatím loučím pro dnešek. Čau, doufám, že se uvidíme i příště.